Vítejte v oáze krásy a klidu, kde se sny o harmonickém životě stávají skutečností. Vítejte v Černíkách u Zvole. Hledáte rodinný dům pro vaši rodinu, ale také hledáte únik od městského schonu, obklopený zelení na okraji lesa? Mělo by to být něco opravdu mimořádného a na místě, které vás zaručeně dostane, tak se pohodlně posaďte, protože možná dnes si začínáte plnit svůj sen. Rodinný dům o dispozici 4 plus KK velikosti více než 100 metrů čtverečních plus dalších 40 metrů ve sklepě s terasou, kůlnou, bazénem a úžasnou pergolou. Tak jdeme na to! Po vstupu do domu se dostaneme do chodby, kde si odložíte věci ve velké vestavené skříni. Dále pokračujeme do velkého obývacího pokoje, na který logicky navazuje 10-metrová kuchyně s oknem a špajzem. Tento prostor společně s halou nabídne velmi slušný 43 metrů čtverečních prostoru. Věřte mi, že se tu budete cítit opravdu dobře. V zimě si zatopíte v krbu a v teplých měsících otevřete dveře na terasu a budete se kochat pohledem do lesa. Zahradu si nechám jako perličku nakonec. Najdeme zde ještě 3 neprůchozí pokoje, kdy jeden slouží jako ložnice s pracovním koutkem, další jako pokoj pro hosty a ten prostřední je určen pro děti. Koupelna je s vanou, sprchou, další toaletou a vejde se sem i pračka se sušičkou, tak jak to má v pořádném domě být. Nesmíme zapomenout na již zmíněných 40 metrů čtverečních prostorů ve sklepě, kam dáte vše, co bude potřeba. A jdeme ven. Tady je vidět, že do toho majitele dali opravdu mnoho lásky a věřím, že až to tu uvidíte a ucítíte na vlastní kůži na prohlídce, tak se vám domů chtít nebude. Natož, až si sedneme do plně vybavené pergoly a probereme u kávy všechny benefity, které vám dům přinese. Ale garantuji vám, že až se vrátíte z práce po těžkém dni domů, tak v tomto jiném světě vás to dokonale zrelaxuje a budete připraveni na další den, jako kdybyste se znovu narodili. Dům obklopený krásnou zahradou a lesem čeká na to, až ho objevíte. A až ho objevíte, tak vás vezmu sem do pergoly, kde čas plyne pomaleji a každodenní starosti zůstávají daleko za vámi. Tak neváhejte a zavolejte se o prohlídku, ať vám tato skvělá příležitost neuteče. A mějte se fajn. Naschledanou.